Zdravím všechny odbavovatele. No a dneska tu máme další video z Airport Simu. Jo, prostě už vyšla celá hra a teď konsto pojedou ty videjka. Jedna báseň, každopádně dneska nás čeká už Medium Challenge. Máme si tu každopádně challenge a dneska si dáme ty jaký letiště. Minule jsme jich měli několik, asi dvě mám pocit, tak teď konc bychom mohli dát třeba jenom... Zkusíme dát tady Reykjavík. No a dneska nás čeká Medium obtížnost. Uvidíme, jak to bude těžký, jestli to dáme nebo ne. Jestli to bude fakt těžký, tak na hardce asi nedostane. Uvidíme, jdeme na to. Tak, mám 47 minut a 12 sekund na to dokončit tu challenge, že tak to bude zase něco velkýho. No tak pojď, máme tu teda jedno letadlo a máme ho, jasně. Máme ho celý odbavit opět. No tak rychle. Co to je? Co to je za společnost? Germania? Asi nějaký německý. Aha, do tady těch vozidel nemůžu. Aha, velký skem. No jelikož nám to trvalo půl hodiny na odbavení letadel, takže bychom to teoreticky zase mohli dát. No a kde máme vůbec nějaký GPU, tyjo? Jo, tamhle už vidím. Jo, a to letadlo vůbec nebylo naše, my máme tady nějaký jiný. Aha. Tak proč jsme se spawnovali tady, to fakt nevím. No, ale nečekejte, že z tady té hry budou hodně videjka, jelikož pochybuji, že by vás bavilo furt jedno a to samé videjko s odbavení jednoho letadla. Takže určitě doděláme i tu challenge hard a potom mám ještě v plánu jedno videjko a to asi budeme končit, nebo nevím, co bychom tu ještě dělali. Tak, zase tu máme Boeing, doufám, že je to ten správný. Máme 11, jo, je to 11, takže jo, tohle už si pamatuju, kde je, takže tohle to vemem, tohle to tohle to zapojíme, jsem chtěl říct, a teď konc, opět zapneme, opět podržíme, opět počkáme 13 vteřin, opět dáme engine na run, DC output zapneme, hotov. Jasně, teď se nás to prosí udělat to, natankovat to letadlo, což je úplná pohoda, jelikož už to přece umíme, takže by to nemělo být nic těžkýho. Tato epizoda nebo tento díl s Airport Simu nebude zas tak dlouhej. Doufám, že se vyjdem do nějakých těch 10 minutek, jelikož ty 20-minutový videa mi trošku dají zabrat. Možná trošičku víc. Já vím, že tu jezdím jak prase, ale prostě nemáme čas, nemůžu tady jezdit po těch vyznačených trasách pro ty auta. No to prostě nejde, jo, prostě musíme rychlosti světla teď dělat. Takže opět uděláme to, co jsme vždycky dělávali, což je otevřem tady to, i tady to, dáme sem tohleto, asi nějakou elektriku nebo něco takového. Tak, teď vezmeme hadičku, připojíme to, koukneme, kolik máme paliva, 15 000, OK. Takže tady se vejde, mám pocit, 3,9, nebo je 3900 kilo paliva. Takže tam dáme jenom 3000, což máme 6000. Hezky pěkně! No a tady dáme těch zbylých, což je těch 9000. Já bych normálně odešel pryč a začal si připravovat něco dalšího, jo, ale tady prostě musíme to hlídat, aby jsme to nepřepálili. Tak, 9000, zapneme to všechno, dáme tady páčku dolů a už by to mělo se plnit. Jo, už to jede, OK. Jasně, takže teď konc budeme potřebovat catering. Takže tady vyparkujeme všechny auta, co jsou poblíž. No a catering máme tady. Asi jo, to bude catering, no. Takže uděláme takovej triček a to je... Ne, aha, tak ne. Já jsem chtěl vyskočit za jízdy, ale evidentně to nejde. Jako je cítit, že máme málo času, nebo spíš míně než minule. Ale furt si myslím, že se to dá úplně v pohodě zvládnout, takže médium jako... Nevím, no, jestli tohle je médium. Tak, zvedneme to krásně. Nebo počkej, ještě musíme popojet. Já nevím, jestli se takhle bude počítat, já mám pocit, že ne. Ono to ovládání těch letadel, co tu jmenu, těch aut je docela obtížný. Jenom malinko ťuknu na dopředu je a ono toho nic nedělá. Musím chvilku podržet a ono to jde úplně takhle dopředu, jo, takže to není žádná sranda. Jo, takže si myslím, že takhle nějak by to mohlo stačit asi. Doufám teda, co palivo, už je to hotový. Jo, tak nějak v pravý čas jsme přišli. Už tam skoro bude 9000. Tak, máme to, tohle to zavřeme. Hadičku můžeme, ne, vlastně nemůžeme. Tohle to dáme do té polohy takhle. Tohle teď konc vyndáme, dáme to zpátky. To samým platí i o tomhle. Má to dobrou teda fyziku, koukám. Tohle můžeme zavřít, i tady ten poklopec můžeme zavřít. No a můžeme dát pilot
pilotům krásně dát vědět, nebo ne pilotům asi, nebo asi pilotům dát vědět, že jsme tady natankovali. Tak, teďkon skonektnout tady catering, což by nemělo být nic těžkého, jelikož už bychom to teda měli mít. Tak, bliká to zeleně, takže pohoda. Co teď? Jasně, tady musíme počkat, až to udělá a potom konektnout tady jetway. Takže si mezi tím tady krásně vody dostají tím fuel truckem a mezi tím zase můžeme jet krásně takhle, aby jsme si to krásně připravili a nemuseli tady s tím dělat. No, ale slyšel jsem zvuk, že už to máme teda hotový. Ano, je to tak, takže teďkon to můžeme disconnectnout. No a takhle to dáme takhle pryč, aby to nepřekáželo. Ještě zatím 36 minut, což si myslím, že je pohoda. Tak bliká to zeleně, potvrdíme to, otevřeme dveře. No, sice trošku budu mít skokánek cestující, ale to si myslím, že nevadí. To si děláš prdel? Tak už se to krásně borduje, no pojďte, pojďte. My následně budeme chtít tady jasně dát kufry. Kolik máme, že kufrů? 6 kufrů máme, OK, takže zase jeden vozík stačí. Tak mezi tím si můžeme taky vzít tady to, ten pás a krásně si ho připravit, aby jsme už nemuseli potom, když máme teda chvilku času. Tak máme všechny pasažéry, takže teďkon si můžeme dát pryč tu jetway. Tak hotov son a teďkon teda můžeme správně jít na luggage. Dneska to docela odsejpá, takže pohodička. Já mám pocit, že jsme dělali i v Reykjavíku minulý video. No, nevadí, Reykjavík je prostě Reykjavík. Až tady bude Praha, tak budeme dělat jenom Prahu. Jestli tady vůbec někdy bude. Tak jsme tady. Opět, kdybyste viděli naše kufry, tak křičte. Nebudou na tom stejném místě jak minule? Ne, tam nejsou, tam nevidím. A tady jsou, pěkně. Takže opět poskládáme jako slušný lidé. Hlavně opatrně, aby se s tím nic nestalo samozřejmě. A few minutes later. Já to jsem určitě nechtěl. Omlouvám se moc, určitě to nikdo neviděl. Každopádně ještě tu, jo, tamhle je ten kufr. Tak a my krásně zase můžeme jet zpátky. A heleme se, co jsem to tu našel. Dámy panové, normálně tady je Airbus vládní. Má Česká republika, tak co to je? Proč já tohle neodbavuju, ty kráso? No podívejte se na něj, normálně Česká republika je slavná. Škoda, že to teda není to ČSA nebo Smartwings, ještě jsem to teda nepotkal a mělo by to tady být správně. Ale vládní tyjo, no, do Reykjavíku asi tady něco šli domluvit, koukám. Nevím teda, jestli by měl stát tady u veřejné části, ale dobrá, já to řešit nebudu. Jedeme dále. Tak a jsme krásně tady, takže jakož máme 6, takže 3 sem a 3 dozadu. Ups, jeden se propad, aha. Upsík, dupsík, to jsem nechtěl. No a teď konc krásně tady zadní strana. Tak hotov son, můžeme tady odjet. Zavřeme jeden poklopec, druhý poklopec, tady tím můžeme krásně odjet. Tak a teď konc máme udělat co? Jasně, disconnectnout GPU. Takže vypneme DC output, engine na idle, vypneme power, zavřeme, vytáhneme hadici, dáme ji sem, zavřeme poklopec a jedeme pryč. Tak můžeme dát tady flight deck APU, ať ho můžou zapnout. Už se to zapíná krásně. Zatím teda můžeme sklidit tady ty kužely, jelikož ať nemusíme čekat, než nám to řeknou. Tak teď konc čok, nebo čok, to je jedno. Zase musíme prolídnout letadlo, jestli tady nic není poškozený. Tak teď můžeme dát walk around, confirm. No a teď je ta nejzábavnější část, což je, koukám tady, pushback. Oh shit, not good. Well, to já můžu takhle odsunout, počkej. A tam takhle na ně zacouvám, pojď, jdeme spolu. Pojď, půjdeš krásně do terminálu. Tak, no a my vezmeme tady krásně tady ten pushback. Takže tu není takový ten pushback bez tady těch kravin. Myslím si, že by to bylo jednodušší. No ale skoro 22 minut, jo, já bych si u tohle mohl dát ještě kafíčko, nebo obídek, nebo něco. To je strašná pohoda. Vůbec žádný spěch na ně nikam. Když to člověk umí, tak to jde samo. Tak, připojíme to takhle krásně do čumáku. Tak a připojíme to sem do letadla. Nebo ne? Počkej, udělal jsem něco špatně? A, už se to konečně připojilo. No a teď začíná ta pravá sranda. Thank you.
No, není to stoprocentní, ale ujde to ne snad. Já vím, že ty piloti z toho si musí říkat, co nás to pushbackuje za idiota. No dobrož, no, takže my jedem. Asi největší čas vám zabere ten pushback, no, to je jako extrém. No a máme to. Ještě nám zbývalo 18 minut, takže si myslím, že pohoda. Dá se to dát, i když se třeba pomalý nebo něco, abych si tady mohl klidně i to najíst nebo něco udělat. Je to pohoda, medium challenge máme splněnou. Takže v příštím videu půjdeme na hard challenge, která si myslím a doufám, že už bude o něco těžší než tady ty dvě. A taky chci poděkovat všem členům tohoto kanálu, speciálně Fly Ondrovi za jeho neskutečnou podporu. Tak jo, dejte tu like, odběr, připojte se na náš Discord, který je dole v popisku, a my se uvidíme u dalšího videa. Tak zatím čus.